Vždycky, když udělám video z nějakého místa, které je hezké, kde ještě Eva nebyla, zákonitě tam pak chce jet taky. A tak se stalo, že jsem se sám dobrovolně a rád rozhodl, že s Evou pojedeme na Sardinii ještě v září roku 2024. I když popravdě už jsem jí to dlouho sliboval. Je středa 11.9. ráno a náš plánovaný odjezd ve čtvrtek je ohrožen. To, co právě sledujete na meteoradaru, není naše růžová budoucnost, ale sněhová bouře, která se žene 12.9. skrz Alpy. K naší smůle právě v tu chvíli, kdy jsme se tudy chystali projíždět my. A tak společně s Markem už od rána monitorujeme počasí každou hodinu. Když je v poledne jasné, že druhý den ráno zakryje Alpy sníh, utíkáme z práce dřív, narychlo balíme motorky a v 16 hodin vyrážíme deštivým odpolednem směr Mnichov, Innsbruck a Brenner. Musíme se do půlnoci dostat do italského Merána, protože o pár hodin později už bychom Brenner kvůli sněhové nadílce nemuseli projet. Shodou šťastných náhod se vše podařilo a tak jsme sice unavení, ale spokojení dorazili na pobřeží Středozemního moře o den dřív. Vše pak vyřešilo pronajmutí obyčejného bytu v Livornu, teplá sprcha a pár lahví vína. Den navíc nám poskytl čas na návštěvu italského Decathlonu a nevýznamné křivé věže poblíž. Jsme si nakoupili parádní trenky v Decathlonu a můžeme konečně vyrazit na šikmou věž. A mám ještě parádní sedátko pod zadek, abych neměla mokrý zadek. Z té nový super designový sedačky. Která je teda úžasně jako pohodlná, ale namokává se, to byste asi reklamu. Projíždíme kolem rozlehlé vojenské základny amerických ozbrojených sil a míříme k Pise. Jako pěkné to je, o tom žádná, ale prostě taková křivá rozhledna, no. Naše další kroky vedou k pobřežnímu městečku Marina di Pisa a zdejšího spůdce. A tady mají nejen výbornou kávu, ale taky čepují české pivo Kozel. Čekání na trajekt si krátíme prohlídkou starého města, nákupem pochutin na večeři a s příchodem soumraku se přesouváme k přístavu. Čekání na loď je vždy trochu ubíjející, ale co, zase člověk ví, že má dovolenou ještě před sebou. Zpátky už to bude trochu horší. Vaše poznatky, ano, z přístavu v Livornu? Moc krásné to tady. Ještě musíme dřív, abychom se užili to čekání. Ano. A přes Brenner znova. Přes Brenner, ale bylo tam letos málo sněhu, takže příště by to chtělo trošku víc. Parník nám připlouvá. Takový spíš panelák teda. No, takhle, no. Jsem to natáčet. Jo. To je video.
dopadly. Další postel hýr. WC, otevři. WC hýr, sprcha hýr. Krásné. Je ráno a z kajuty nás vyhání neodbytné hlášení lodního rozhlasu v italské angličtině. Zbytečně podléháme panice a kajutu opouštíme dříve než je nutné. Čekal nás tak větrný rozbřesk na palubě lodi, která svou plavbu ještě zdaleka neskončila. Ještě trošku. No, dokázali jsme to. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. Naše první kroky na sardské půdě vedou z přístavu Olbie do malebného městečka La Caleta, kde je moje srdcovka, plážové bistro El Barro del Mar. Stay with us. The days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. Your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all. The bloods run stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. První den máme v plánu projet po státní silnici 125 přes Passo Genassilana až na jihozápadní okraj ostrova do malebného městečka Nebida. I was stumbling for the door to find a reason, to find the time, the place, the hour, waiting for the winter sun and the cold light of day, the misty ghosts of childhood fears. Průjezd v legendární Strada Stradale 125 je samozřejmě spojený s návštěvou baru Silana. Tahle cesta mezi Dorgali a Tortoli je prostě fascinující.
Po cestě srdce plesá nad všemi těmi věmi. Pohled na zátoku a města Tortoli a Arbatax. Když pak pozdě odpoledne přijíždíme na jihozápad ostrova, úsměvy máme od ucha k uchu. Nebida a pláž Fontana Mare. Plánovaný výlet do blízkého okolí městečka Nebida. A toto je pohled na nádhernou pláž Fontana Mare. Díky proudění západních větrů tuto pláž využívají zejména kajteři. Akorát dneska mají volno. Prosím vás, pouze pro info. Ten bílej bordel před pusou není sýr, který bych ukusoval, ale provizorní molitan natažený na mikrofonu. Jo, máš pravdu. Ano. Jo, je to Nebida, no, jasně. Ano, vidím. A pod ní vlevo na 7 hodinách je hospoda. Tak, Marku, tvoje pocity? To tady pěkné, opravdu tady pěkné. Já se ptát ani nebudu. Tak slétání vlastně jenom tedy. San Francisco 2024. As I hung up the phone, it occurred to me he'd grown up just like me. My boy was just like me. And the cat's in the cradle and the silver spoon. Little more blue in the man on the moon. When you're coming home, son, I don't know where. We'll get together there. You know we'll have a good time there. And the cat's in the cradle and the silver spoon. Little more blue in the man on the moon. When you're coming home, son, I don't know where. We'll get together there. You know we'll have a good time there. Zdejší část ostrova má také výrazně vyšší útesy. Výhledy z nich jsou dechberoucí.
Na jihozápadě Sardinie jsou dodnes vidět pozůstatky hornické těžby. Hlavním minerálem, který tady těžili, byl kalenit a v menším množství také zinková ruda. A protože zdejší okolí neslo opravdu známky hornické těžby na každém kroku, šli jsme prozkoumat torzo pračky minerálů, která se nacházela na spodní části útesu. Restaurace na útesu s názvem Novecento Sei Operaio. Večer pak končí stylově v restauraci při západu slunce. Den třetí, no a my se přesouváme po západním okraji ostrova k jeho středu. Naším cílem je starobylé město Boza. Pauza na kávu v nádherném pobřežním městečku Torre del Pozo. Kousek před cílem nás zaujala dominanta tyčící se nad městečkem Culieri. Jednalo se o baziliku di Santa Maria del Neve. Z dálky byla stavba zřetelně vidět, ovšem najít cestu ve spleti malinkatých uliček byl krapet problém. Nakonec se nám to po vynaložení jistého úsilí povedlo. A výhled tu měli exkluzivní.
rozlučka se supem a rozlučka s Ježíšem. Tak bohem. Tak, a teď ještě najít cestu zpět. No, nebylo to úplně jednoduché. Ale konec dobrý, všechno dobré. A je tu cíl naší dnešní cesty. Přístavní město Boza a jeho dominanta hrad Serravalle. Náměstí 4. listopadu, kde se skrývá výborná gelaterie a její místní poklad. Gelato Nocciola e Pistachio. A zasloužený odpočinek pod hradbami. Večerní procházka městem zakončená posezením ve zdejší příjemné restauraci. Další den je spojen s procházkou po městě, návštěvou kostela a místní pláže. Den 5. Přesun ze západního pobřeží na to východní. Návštěva dominanty poblíž města Nuoro. Výhlídka Monte Ortobene. Cestou k našemu ubytování v městečku Santa Maria na Varese nás v poslední třetině bohužel doběhl dešťový mrak. A tak zbytek dnešní cesty dojíždíme v nepromocích. Městečko Santa Maria na Varese. Uchvatná perla na východním pobřeží Sardinie.
slow down, you never grow old. I'm tired of screwing up, tired of going down, tired of myself, tired of this town. Oh my, oh hell yes. Honey, put on that party dress. Buy me a drink, sing me a song. Take me as I come, cause I can't stay long. Last dance with Mary Jane. One more time to kill the pain. Krása střídá nádheru. Smaragdově modré moře, písčité pláže bez lidí. Co víc si přát? Creeping in, I'm tired of this town again. Počasí příjemné a voda stále teplá. A tak se poslední den naší dovolené věnujeme lenušení na pláži. There's pigeons down on Market Square. She's standing in Pouze pro vysvětlení, ve sklenici je i hnus. Lokální pivo. Heineken ani omylem. soon. Oh my, oh hell yes. You got to put on that party dress. It was too cold to cry when I woke up alone. I hit my last number, I walked to the road. Last dance with Mary Jane. One more time to kill the pain. I feel summer creeping in and I'm tired of this town again. Den 7. pomalý přesun na trajekt. Návštěva skalního útvaru Pedralonga. Poslední dovolenkový drink El Barrio del Mare a pomalý návrat do víru všedních starostí. Díky všem za shlédnutí a mějte se fajn. There's a blackbird perched outside my window. I hear him calling. I hear him sing. Burns me with his eyes of gold to embers. He sees all my sins. He reads my soul. One day that bird, he spoke to me like Martin Luther, like Pericles. Come join the murder, come fly with black. We'll give you freedom from the human trap. Come join the murder, soar on my wings. You'll touch the hand of God.